Super! Radnice s námi začíná konečně diskutovat. ODSK udělala reakční video k Missouri. Pojďme se na něj společně podívat. Koukám se tady na video Pirátů. Ten příběh spočívá v tom, že městská část koupila penzion Missouri a chtěla ho přestavět na byty. Ale problém je v tom, že ho koupila ve stavu, který se nedá přestavět. A to jsou fakta. Tak moment. Nedá se přestavět? A to jsou fakta? Jediný dokument, který o tom hovoří, je z letošního dubna a nikdo, kromě vás, ho neviděl. V roce 2022 jste ho za miliony opravili. 2 roky v něm žila 100 lidí, takže je neopravitelný, nebo jen po 5 letech vaší péče zanedbaný. A v textu k videu pan místostarosta napsal, cituji, byla to právě jejich strana, která tento dům koupila v době, kdy spoluvládla na Uhříněveské radnici. To je zjevná nepravda, Piráti dům nekoupili. Rozhodla o tom rada, ve které Pirát nikdy neseděl a potvrdilo to zastupitelstvo a při hlasování nikdo nebyl proti. Piráti měli jediného zastupitele, ale nikdy radního ani místostarostu. Základním faktem je posudek z ČVUT Kochnerova ústavu. Tak počkat, tenhle dokument není znalecký posudek, na titulce má napsáno expertní zpráva, bez zákonné odpovědnosti autora a znalecké doložky. Takže taková improvizace pirátská, jako vždycky, prostě bez podkladů a bez faktů, ale v pořádku, chápu předvolební kampaň, rozumím všemu, ale příště ověřovat si informace. Souhlasíme a informace se mají ověřovat a to přesně také děláme. Jenže ověřovat se dá jenom to, co není v šuplíku a vaše zpráva není veřejně dostupná. Očekáváme, že zprávu zveřejníte a my si stojíme za tím, že Missouri má sloužit obecnímu bydlení. Naše původní video ke kauze Missouri najdete v odkazu v komentáři. Sledujte nás.